Mít vedle sebe takovýhle lidi jsem vždycky toužil mít. Já jsem si uvědomil, jakou mám radost, když třeba vidím Majkyho, Michala, Jirku, jak v té zkušebně to vemou a začnou tlačit, jako jo. Už jdu prostě někde po louce a dělám texty a vím, že ty chlapi dělají svoji práci, že dělají dobře a že já na to mám čas a dělám to s chutí, jako. Krejson není jenom pět muzikantů, ale další lidi, kteří jsou velice důležitý pro to, jak já říkám, člověk sám není nic a kapela sama není nic. Všechno je toho týmu, ano. Takže ten tým prostě dělá všechno pro to a dělá to dobře, aby se to pohnulo dopředu a já z toho mám radost. Je důležitý mít zázemí. Je důležitý mít lidi kolem sebe, kteří tomu věří a mít zázemí. A Ryan je mašina, jako jo. Přišel jsem k tomu YouTube samozřejmě, klasika, Terana, Japonsko, říkám, tak takovýhle magor, jestli bude s náma hrát, tak tomu jsem nevěřil. Takže jako tady z té party na mě dýchá něco, po čem jsem toužil.